dopoledne. Já to nebudu moc prodlužovat, protože toho dneska máme docela hodně. Jenom jsem vás chtěl jménem Městského kulturního střediska pozdravit a přivítat na dnešní akci. Za mnou už je připraven loutkový soubor Brouček. Davida, co pak to tu máme? Nějaký hrniček, nějaký kastruleček. Jestli pak to nakonec není nočníček. Ne, není to nočníček. Chtěla bych vám poděkovat za vaše celoroční snažení a tady předat jenom malou pozornost. Tentokrát se nám představí jedni z největších účastníků letošního Představují se. A to bude kroužek, který se jmenuje Zpíváme a tancujeme. Mažoretky, přípravka pod vedením Dany Krýmerové. Se vám představí skupina pokročilých, která se říká skupina Lajla. A představí se vám z první choreografii, která má název Mirror. Jedná se o taneční skupinu Modern Baby. Jsou to děvčátka od věku od 3 do 5 let. Pod vedením Dany Krýmerové. Právě teď uvidíme ukázky společenských tanečů. Jedná se o taneční skupinu, nebo spíš skupinu společenských tanců, kterou vede manžele Hajkovi. Které se nám představí s vystoupením, které má název Doně. Teď se máte na co těšit, protože teď přijde něco úplně jiného. Bude to breakdance. Tentokrát se vám představí mažoretkové duo, konkrétně duo Adelky Špačkové a Šáši Klubkové. Je to mažoretka skupina Moderní chlapy, konkrétně juniorky, a představí se vám se svojí choreografií, která má název 15 odstínů rudy. Tak,
konkrétně mix latinsko-amerických tanců. Už se nám připravuje další představení. Tentokrát to budou opět orientální a břišní tance. A přistojí se nám konkrétně skupina pokročilých, a to skupina Layla. Mažitelky Modern Klatovy a děti mladší. Tentokrát to budou už ne tak baby, ale spíš ladies, děvčata, protože jsou to děvčata tanečnice ve věku od 7 do 10 let. A my se dostáváme k poslednímu vystoupení břišních orientálních tanců. Se skladbou Limbo se s vámi rozloučí skupina pokročilí pod vedením Gwyneth Paltrow. Take me on a date.